Srdečně vás zdraví, milí posluchači podcastu Žít nepřežívat u dalšího dílu našeho podcastu, kde se budu věnovat myšlenkovým mapám. A upgradeujeme, nebo pokoušíme se upgradeovat ty naše i nerozhovorové epizody o to, že to vlastně bude s videem pro ty, kdo by vlastně chtěli vidět i toho, kdo povídá a prostě bude to, pokoušíme se teďka to dělat i s obrazem. Myšlenkové mapy. Jak jsem se k ním dostal, nebo jakým způsobem ovlivňují můj život, protože mám pocit, že to byla až taková revoluce v mém životě, když jsem vstoupil do toho prostoru, čemu teďka říkám myšlenkové mapy. Začalo to někdy před nějakými šesti, sedmi lety, nevím úplně přesně, to jsem ještě tehdy studoval na vysoké škole a chodil jsem na přednášky a dělal jsem si poznámky a vlastně napadlo mě, jako proč si vlastně dělám ty poznámky, když ta moje zkušenost s mými poznámkami je, že nevím, mám ještě třeba poznámky některý z gymnázia, nebo pak, když jsem studoval teologii a v podstatě se k tomu v drtí většině nevracím a úplně, vůbec vlastně to neláká se k těm poznámkám vracet, protože vlastně je to, že o tehdy jsem si dělal poznámky, jsem psal text a je to prostě stránky a stránky textu, ve kterém se mi zase tak dobře neorientuje, ani se mi nechce prostě se do toho nořit. No a tak jsem začal nějak hledat, různě zkoumat, googlit, no a zjistil jsem, že mnoho lidí už řešilo podobný problém a začali si dělat různě jako takové poznámky, které byly barevné, byly tam nějaký obrázky a nějak kreativně si vlastně začali dělat poznámky. Za prvý, aby je to bavilo při té přednášce, i když třeba ne, vždycky ta přednáška byla taková <laughs> jako záživná, no ale zároveň aby to byly poznámky, ke kterým se nějak rádi vrátí a budou pro ně pomocí v tom jejich třeba přemýšlení nebo tak, jo, takže já jsem potom vlastně si začal právě dělat takhle různě barevné poznámky, koupil jsem si speciální jako takový, abych, abych tam prostě na jednu stránku vždycky měl nějaký všecko to, co zaznělo, dělal jsem si tam i různě obrázky, zkoušel jsem, jaký systémy toho dělat a pak jsem si uvědomil, že právě k takovýmhle poznámkám se rád vracím, nebo že oni mi dají takový pocit, že se do toho ponořím velice rychle zpátky. A, ještě vlastně tam byla jedna věc, kterou jsem si uvědomil, že já, když jsem se předtím učil třeba na maturitu nebo na zkoušky na vysoké škole a chtěl jsem si udělat takový nějaký tahák, ne, že bych se ho vzal potom na zkoušku, ale když jsem se učil, tak jsem si vlastně dělal něco podobného, protože jsem si vždycky snažil na jednu A4 napsat všechny klíčové věci, jenom jsem tehdy nepoužíval třeba ještě úplně barevný nějaký fixíky, ale v podstatě sám jsem něco takového dělal a to mě strašně pomáhlo. No a když už jsem byl v tomhle procesu, tak právě jsem, já nevím, já už nevím, jak to přesně bylo, tak jsem narazil na ten pojem myšlenkové mapy, koupil jsem si knihu od Tony Buzana, myšlenkové mapy a Zároveň jsem si uvědomil, že vlastně naše děti ve škole teďka, když začínají nějaký předmět, třeba v nějakém předmětu nějakou novou látku, tak právě s učitelem taky dělají takový nějaký myšlenkový mapy, kde on do prostředka dá to téma a potom od toho jdou takový ty různý čáry a malý čáry a rozvětování myšlenek nějakých asociací nebo věcí, které se vztahují k tomu tématu. No a to už bylo jenom kousek k tomu, abych se koupil pak ještě jednu mapu, teda ještě jednu knihu, myšlenkový graf. No a co mě nadchlo v tom? Nebo v čem? V čem to vlastně. Proč to, proč to pro mě byla taková revoluce? No, protože já mám hlavu vlastně často plnou myšlenek, mám tam mnoho věcí. A potom, když mám třeba. Uh, a kážu jako kazatel, nebo mám někde mluvit, tak, si, tak jsem vždycky jako, když jo, nejdřív mám hodně myšlenek, pak jsem si třeba sednu, že si napíšu nějaký text, o čem budu mluvit. A někdy jsem byl takové až jako paralýz, že jsem nebyl schopen na ten papír dostat to, co ve mně Věděl jsem, že tam je jako by s tím bohatství myšlenek, ale neuměl jsem pak jako teda to prodat nebo jako nějak to ze sebe dostat. No a právě Tony Buzan, nebo teda spíš ten jeho brácha, Barry Buzan, ten, ten tam říká, že vlastně myšlenková mapa je ještě takový mezikrok od přemýšlení, co je v hlavě, k tomu, když má člověk něco říct, anebo on tam říká, když člověk má třeba psát knihu. A ještě se mi to propojilo s jednou věcí, což je uh, ta kniha mít vše hotovo, která je mnohem víc teda o tom to-do listu a to, abych jako teda měl všechny praktické věci v nějaké aplikaci. Tak, ale co tam je klíčová myšlenka, abych neměl věci v hlavě, abych, abych je hnedka dával do nějakých aplikací nebo do nějakého diáře a uvolňoval si ten prostor v hlavě. No a to mě právě, jako tohle se mi propojilo. A ještě do toho přišlo to, že vlastně jsem by bylo nabídnuto, jestli bych nechtěl iPad, takovýhle jako ten, ten větší. Já jsem předtím iPad měl, ale zas tak jsem ho nepoužíval. Ale když jsem dostal tenhle ten větší iPad, tak mě vlastně nadchlo, že ty myšlenkové mapy nebo tyhle ty věci si můžu dělat elektronicky. Protože já když jsem si je nakonec dělal papírově, že jsem si potom teda zpracovával nějaký jako kázání nebo něco do toho papíru, tak jsem to začal dělat. A teďka jsem, že pak jsem měl třeba i A4 vždycky, a teď jsem to začal dělat. Někde v půlce jsem si uvědomil, že bych to chtěl jinak, že vlastně bych, a teď jsem nevěděl, mám to škrtat nebo mám to nějak začít znova. No a když jsem dostal ten iPad tady s tou tuškou, no tak to bylo úplně jako, že se to sešlo, že jsem vlastně kdykoliv teďka něco, mám někde něco říkat, nebo mám třeba dělat tady teďka podcast, tak si v podstatě dělám uh, takovouhle, nějakou myšlenkovou, že si sednu k tomu iPadu a udělám si tam takovou svoji myšlenkou. Já, já takhle nedělám, to jak to dělá ten Tony Buza, nebo já, že jsem na to i ty aplikace různý, ale já jsem nakonec zjistil, že si to potřebuji dělat po svět, takže já to dělám tak jako takovou svůj, dělám si takový svoje myšlenkový mapy, No, ale ohromně mi to pomohlo v tom, že právě jako dostanu ty věci z hlavy. Ještě to není jakoby úplně přesně to, co budu říkat, ale dostanu na, na, do té myšlenkové mapy takový ty klíčové body nebo klíčové myšlenky, nebo když si chci zpracovat nějaký problém, v čem je problém, nebo o co tam jde, tak vlastně tohle stá, vlastně ten proces té myšlenkové mapy je pro mě jako úžasnou pomocí pro to, abych se vlastně vyznal ve svých vlastních myšlenkách, nějak si je utřídil a potom na základě nich třeba něco říkal. A samozřejmě ono, se může člověk říct, že to je něčem to je podobný, jako když si o tom, co třeba vám, nevím, leží na srdci, nebo nějak šrotuje v hlavě, že si o tom s někým popovídáte, že, že člověk, když si s někým popovídá, kdo je schopen dobře naslouchat, klást dobrý otázky, tak to možná by funguje podobně, že jo? no ale já nemůžu úplně o všem furt s někým povídat, takže tenhle ten způsob nebo tenhle ten proces, kdy od nějaký otázky nebo od nějakého úkolu nebo od toho, kdy vím, že něco někde budu říkat, něco budu dělat nebo si chci zpracovat Něco, co mě napadlo, tak ta myšlenková mapa je pro mě vlastně obrovskou pomocí. A já ještě navíc jako potřebuju tam mít barvičky, aby to bylo barevné, abych se v tom ještě byl líp orientoval mě ty barvy jako pomáhají, že jako já to, já, to, potom používám tak, že když je jiná barva, tak to znamená, že přecházím jako k jiný myšlence nebo k dalšímu bodu, když potom bych jako to vzal zase, že z toho je text, kde bude nějaký další nadpis. No a ještě třeba v rámci vždycky třeba tady mám právě jedno, jedno povídání teďka, tak tam, tam, vlastně ještě v rámci, že tady je třeba zelená, tak ještě si tam dám jako světlejší zelenou nebo tmavší zelenou podle toho, jaká to je myšlenka. Tady se dá dát samozřejmě tučný nebo tady se určitě se dá i jako tam něco namalovat nebo udělat tam nějaký jako potržítko, takže já, nevím, já používám tady ta aplikaci, myslím, že se jmenuje GoodNotes, která mi právě umožňuje to dělat tak, aby mě to vyhovalo a abych si dělal no já ani nevím, jestli Tony Buzan by řekl, že to, co já dělám, jsou myšlenkový mapy, protože už vlastně <laughs> to vypadá dost jinak, než, než ty myšlenkový mapy, tak jak je dělá on, nebo jak se asi dělají třeba na školách, ale každopádně pro mě jakoby to, co jsem teďka popsal, byl takový proces, který, jak říkám, pro, pro mě, já bych se nebál říct, že to je určitá jako revoluce, nebo jestli to je evoluce, no tak, protože to trvalo několik let, než jsem se k tomu dopracoval. A vlastně dneska to tak říkám, protože třeba vás to bude taky jak inspirovat, vám to pomůže, protože já, já, když jsem, já, když jsem právě si nějak lámal hlavu s těma poznámkama, tak mě úplně nadchlo, když jsem zjistil, že jiní to taky řešili a mohl jsem tak nějak jako nahlédnout do toho, jak oni to dělají. Já jsem zkoušel ty různý systémy, protože jsem si našel, já nevím, několik knih, který to popisovali a každý ten autor vždycky měl i nějaký jako by trošku systém, jak to dělal. Já jsem si vždycky nějaký vyzkoušel, pak jsem zjistil, že mi úplně třeba nevyhuju, nebo jenom něco z toho, ale v tomhle tom procesu jsem si našel vlastně svůj způsob, jak to dělám. A tak dneska to vlastně natáčím, protože nevím, třeba vám to někomu taky pomůže jako se posunout právě v tom, ať už jak si děláte poznámky, když třeba posloucháte, už třeba nechodíte do školy, ale chodíte jako přednášku, školení, tak jak si dělat poznámky, tak aby člověk pak bavilo se k ním vrátit a ještě třeba se na to podívat a zároveň hnedka na poprvý nebo hned na to, když se podívám, tak abych zase byl vtažený do toho, o čem to bylo. A nebo <kým> když třeba taky si potřebujete zpracovat nějaký myšlenky, problém, tak říkám zase ty myšlenkové mapy. Já to chápu, že jo, jak jsem to říkal, že člověk má v hlavě věci, potom je dá do té myšlenkové mapy, to je jakoby další vrstva toho zpracovávání a pak je nějaký výstup, ať už to bude napsaná kniha nebo proslov, nebo to, že vyřeší, nebo nějakým zem přijde s určitým krokem který pomáhá na té cestě, na který je. A ta myšlenková mapa je jeden z klíčových bodů toho procesu, kde si to myšlení může dát před sebe. Jako v tomhle tom, jako používám ten iPad, ale vlastně ještě někdy, nebo někdy, docela často, že mám tady v pracovně i flipchart, že někdy je jako fakt dobrý to mít ještě tak jako papírově před sebou a sednout si do křesílka a teď si tam dělat poznámky a postupně si zase jakoby vykreslovat ty myšlenky, které mě k tomu napadají, s tím, že to já si potom vždycky vyfotím a zase si to dám do té aplikace vlastně GoodNotes, tam si to dám jako obrázek a vlastně mám to tam taky. Takže to je ještě taková další možnost, která mě taky, vlastně někdy vyhovuje, že, že to prostě píšu tím fixem na tu tabule, ona je taková větší, takže člověk má pocit takový většího prostoru pro svoje myšlenky a pro to, co zpracovává. Takže tady ta epizoda teda byla o myšlenkových mapách a o tom, že prostě mě to připadne jako skvělý. Říkal jsem dětem už několikrát, že Jím vlastně závidím, nebo závidím ne nějak zlé, jo, ale připadá mi skvělý, že dneska se, nebo aspoň tady na škole, kam chodí děti, se to používá. A když by to jsem já, se objevil už někdy, když jsem byl na základní škole nebo na střední a uměl nějak použít ten ten nástroj mnohem dřív. No ale jsem rád, že jsem se o něm dozvěděl. Tak vám přeju tedy uh, úspěšný zpracovávání svých třeba otázek, problémů, nebo kež třeba vám i ty myšlenkové mapy v tom pomůžou. A budu se těšit tedy zase naslyšenou.